Už? Dobrý den, lidičky. Zdůř. Vítáme vás u dalšího dílu Dva blbačci na pláži. Sedmý díl. Jo, takže příjemnou zábavu. V tomto díle jsme vám chtěli připravit, jak se jezdí na lodích. Takže Já jsem debil. Mám rád tobogány a furt chodím na hledu. Stojí péro. Chtěli jsme vám představit tenhle tobogán, takže vám to představím následovně. Kde je ta loď? Mě upává ta loď! Lama! Hej, já ti řeknu doči, že jsi šulín. Ale tak jako, pokud si postavíš lože, ona ti ještě ujede. Oprava? Tak lidi, a jedeme. Ty to byl! Ale psi mě zabil. Jo no. A teď vám chceme ukázat mega tobogán, který je přímo na našem domu nahoře. Na střeše. Jo. A náš dům je mrakodrap. Jo no. Takže si teďka musíme vytvořit, kde je ten pracák, tady je. Mám loď. Vytvořit lodičky. Hej, žebrakuna. Ne, to je zase hlína. Ne, ne, máš tam loď. Máš tam loď. Ne, dobré, nesekej, já budu mrtvý. Šulina. A když nebudu, ale ten. Dobře, tak jedem. Ne, já vám ukážu, jak se na ní jezdí, to si stojí do prdele. Jedem. Dum, dum. Teď se dívej na Bugatti. Ano, Bugatti jed. Haha. Takže děkujeme, že jste se podívali na náš další díl a chceme vás pozvat k dobrému dílu speciálnímu, jmenuje se Minecraft a mimozenšťani. Takže uvidíme se. Díle 8. Dneska jsme natočili celkem 7 dílů. Mm-hmm. A navíc. Navíc jsme velmi rádi, že se díváte, takže Estabie, jak říká mentolka.